máme tady DM haul, protože jsem si dávala do batoha, přišlo mi blbé vám to prostě ukázat bez tašky, takže máme tady a vy už tady viděli jednu věc. Je tam toho fakt, není tam toho hodně, ale je tam 1, 2, 3, 4, 5 věcí. Takže čím bych začala? Asi tímhle. Tohle je lip. Počkejte. Už jsem zpátky. A skončili jsme tady u toho lip lineru. A jsou teda 2 barvy, že myslím, nebo prostě u nás se kupují tady ve Hlimském kraji 2 barvy. Nebo nevím, jestli někde jinde než tady u nás, jako tak. Jako ono to vypadá jako černá, ale je to taková jako taková. Ale ono to tak jenom vypadá, ono není tak tmavá. Ale já si odlepím ty... Dobrý, to bylo rychle. Já si odlepím ty cedulky s tama a ozvu se vám. ASMR. Nevím, jestli jako to bylo úplně ASMR, ale už to mám teda odlepené a takhle to teda vypadá. A jako, myslím, že to je jako dobrý lip liner. Já jsem si předtím nepřečetla, že to je lip liner. Já jsem si to dávala na celé ty, takže to je trošku nevýhoda, ale dám si to třeba sem. Potom tady od Alverde Natur Cosmetic mám tady tuhle tušku. A já jsem to vzala protože to je jako tady takto na ty oči, takto. A já jsem to už dost dlouho zacháněla. A potom, jak jsem to viděla v drogérce, tak jsem to musela hnedka vzít. Je to drahé, ale takže nevím úplně, jako jestli se to vyplatí, ale potom to zkusím. Tak a potom tady mám teda 3 kolekce Superman od Essence. Jako oni u nás nemají ten Juicy Bomb, takže to mě naštvalo, jo. Ale tady teda to je takový jelly grape, jo. Úplně stejně jak je toto, akorát že modrý, že prý tenhle je strašně dobrý. Tady tento je dobrý. A tenhle se prodává pořád a tento už je... Nebo tenhle se prodává pořád a tenhle je nový, takže... Tak. A je to teda Superman edice. Hydrating Primer. A já se tam jdu zase odlepit ty cedulky. A ozvu se vám. To nejde. Já už jsem jako všechny cedulky s tam odlepila, jo, ale toto mě prostě štve. To vůbec nejde dolů, takže to tak budu muset nechat. Ale jsem ráda, že mi to mamka koupila. Všechno, co tady je, mi mamka koupila. A potom tady mám tenhle color Changing Jelly Blush. Takže to je tvářenka. Barvu mění i žele tvářenka, zabarvuje tváře do přirozené růžové. Vyváží... Jo. To
potřebuji adlepit, jinak se do toho nedostanu v životě. A to je teda... Takhle to vypadá. Jako není to moc takuté. Měním. A svoji reakci na to, že to není tekuté. Dobře. Takže to je... Já to asi vyzkouším, ale to až v dalším videu. Já udělám nějaké produkty, že zkouším nějaké produkty. Jo, já udělám, že zkouším produkty. To si dáme semka. A potom tady máme tuhle Beautiful Face Power. No, prostě Power. A takhle to vypadá. Ono to je strašně hezké. A všechny věci mě tady kupovala mamka. Kromě toho lip lineru a té tušky. Ale stejně mi na to dala peníze moje mamka, takže jako... Tak. A to je pro dnešní video všechno. Tohle video tak já vyzkouším toto, já si to zkusím. Ale jestli mě to nebude slušet, tak já vám to neukážu, já si jdu fakt zkusit. Já to mám na sobě, ale já se vám neukážu. Já vím, já to neumím malovat, ale prostě jinak jako nevím úplně. Trošku jsem to jako přetahovala, takže tak. Nevím, jestli to je hezké, ale mně se to líbí, mám to skoro i v oku, takže nesluší. Ale mně to je jedno, dělejte si ze mě srandu, ale mně to stejně jedno. A teď jak to umyju? Mně to nejde smyt. Já to budu muset smít tímhle. Dobr. Šic. Jsem si teď pomohla, no. Už. Ty vogo. Dneska je blbý den prostě. Byly už i lepší dny. Tohle je něco mezi, byly už i horší a i lepší. Kamarádka prostě já jsem šla dneska totiž k zubařovi. K hygienistce. A úplně nevím, jestli mi pomohla s těma mojima zubama. A vím, že mě teďka budete hejtit za zuby, ale něco vám řeknu, jo? Hejtrům něco řeknu. Jestli chcete jako někoho naštvat, nebo ho třeba, já nevím, třeba ho nějak naštvat a prostě ten člověk potom z toho může mít nějaké trauma, nebo jako nebo ne trauma, ale bude z toho brečet, protože je smutný, jako někteří to berou jinak, než třeba někteří youtubeři, mám hejt, mně to je jedno, ale tak někomu to je jako někdo je na toto citlivý, ale jako já něco řeknu já všem něco řeknu. Jestli chce, já řeknu něco hejtrům, jo. Jestli chcete hejtit, tak hejtěte, ale ničeho tím nevím, o co vám jde, že jako chcete toho člověka naštvat, nebo aby celý den brečel, nevím, ale dělejte si to po svém. A ti lidi, kteří
kteří, jako ti lidi, kteří mají furt samé hejty a tak prostě ty hejty nechte být. Oni jsou prostě, nesnášíme hejtery. Už jsem aj hejtila pár lidí. Akorát, že vůbec, protože někteří lidi to tak mají. Že ten se mi nelíbí. Komu? Já jako nehejtím lidi. Ale třeba, když ti někdo naštve, tak máš chuť mu říct, ať jde prostě někam. A nechte to na pokoji, je to úplně jedno. Takže vzkaz pro hejtry. Nesnáším vás. Čekaj, no a už jdeme pryč od hejtu. Ty vogo, no tak to je dobře tekuté. Jak to, že to je tak tekuté? Já mám nějaký papírek. A kromě těch hejterů, ty hejtery, to já vždycky jako mám, já vždycky, když myslím na hejtání, tak chci vynadat. Ale tak jako, berte to jak chcete. A kakým. Já jsem chtěla ještě něco říct k té kolekci, této kolekci. Té kolekce není celá, jo. Já mám jenom pár věcí, ten, kdo to neví, tak já mám jenom pár věcí, nejsou to všechny. A myslím, že se to povedlo a čau.